Takhle to vypadá na Medunu. Tam si ti slunko, já to ani kozat nebudu. Tady tohle sice není Meduna. Ale je to tady hezky. Tam jsem přistál dneska odpoledne trošku. A jinak je to tady perfektní. Vítání tady je snadný v podstatě. Už mám navítaný dneska 1,5 hodiny, teďka ani nevím kolik. Tím je to celku jedno, že si to hodně užívám. Musím se dostat až na startovačku. Udělat nějaký záběr. Já se startuje odtamtud.